Dobrý den, přátelé, já vás vítám u svého občasného blogu. Na mě se teďka obrátila má známá. Jedná se o česko-polskou modelku Patricii Foršpaňák. Jedná se o česko-polskou modelku. Jedná se o nádhernou blondýnku, která má nádhernou postavu, pěkné poprsí a prostě vypadá úžasně. A ona teďka je v několika soutěžích. Poprosila mě, abych natočil tohle video a prostřednictvím tohle video by vás vlastně chtěla poprosit o hlasy. Kde ty hlasy můžete posílat, tak uvidíte vlastně v odkazech pod tímto videem. A já bych vám za moji kamarádku a přítelkyni chtěl ještě jednou moc poděkovat za každý váš hlas, že si vlastně vaší přízně opravdu moc ceníme. Říkám Patricia Foršpaňák, česko-polská modelka. Pro ty, kteří se dívají v Polsku, tak je to vlastně taká bardzo ladná kobieta. Prostě nádherná dívka. Lidi, pošlete jí hlas, uděláte radost i mně. A když vyhraje, tak já vám budu točit další vtipy. Prostě pošlete jí hlas. Je to otázka pár chvil a vlastně uděláte radost mně i jí a můžete jí pomoct i vyhrát. Takže přátelé, tímto já vám moc krát děkuji za pozornost a opravdu pošlete jí hlas. Patricia Foršpaňák, česko-polská modelka, taká bardzo ladná koběta, nádherná blondýnka, takže opravdu pošlete jí hlas. Přátelé, mějte se, naschle.